Již potřetí u nás probíhal týden klíčových hodnot, který se pořádá ve všech společnostech v rámci Hyundai Motor Group u příležitosti jejího založení 1. září 2000. Týden klíčových hodnot jsme v HMMC zahájili osvěžením v podobě Nanuku zdarma. Klíčovou hodnotu lidé představovali stejně jako v předchozích letech speciální pohlednice, které jste mohli předat kolegovi jako poděkování za jeho práci a výjimečný přístup. Dále pro vás byly přechystané minihry a soutěže rozmístěné u odpočinkových a kuřáckých zón. Zde jste si během pauzy mohli oddechnout a rozptýlit se. Pro nejlepší z vás byly připravené ceny. Ochutnat jste také mohli speciality zahraniční kuchyně. Věříme, že jste si týden klíčových hodnot užili. Hyundai i30 nové generace byl veřejnosti odhalen 7. září. A již teď sklízí slova chvály a nadšení. Hyundai i30 nové generace je reakcí na aktuálně se měnící hodnoty a posun preferencí zákazníků směrem k technologickým řešením, individuálnímu stylu a flexibilitě. Hyundai i30 nové generace je auto pro každého. Dostupný s přitažlivým designem, vybavený inovativními technologiemi a poskytující prožitek z jízdy. S nejmodernějšími systémy a prvky konektivity nabízí vše, co digitální generace a dnešní zákazníci očekávají. Lehká a pevná karosérie, vyrobená s 53% podílem oceli vysoké pevnosti, poskytuje základ pro dobré jízdní vlastnosti a spolu s 10% kratším převodovým poměrem řízení a nově vyvinutým podvozkem přispívá k dynamickému charakteru vozidla bez negativního ovlivnění vysoké úrovně komfortu. Hyundai i30 nové generace, který budeme vyrábět v našem nošovickém závodě, je nejdůležitější modelovou řadou značky Hyundai v Evropě. Hyundai. Interní fotbalové ligy se letos zúčastnilo 9 týmů a celkově se odehrálo 26 zápasů. Ve čtvrtek 8. září se uskutečnily poslední dva finálové zápasy. O třetí místo síly změřily týmy Pure Monsters spolu s Weltkings. Pure Monsters sice většinu zápasů vedli, ale nakonec se rozhodovalo až v penaltovém rozstřelu, který ovládli fotbalisté Weltkings. Je to úplně super a hlavně je to zásluha celého našeho welding týmu. A jsme nadšení, že jsme dokázali otočit nepříznivý stav. Součástí slavnostního zahájení bylo již tradičně i vykopnutí míče prezidentem závodu panem Dongwoo Choiem. O titul mistra se posléze utkali týmy Paint Commando a Boca Seniors. Prvně jmenovaný tým potvrdil roli favorita a díky třem gólům a s konečným skóre 3-0 bez problému obhájil loňský titul vítěze. No je to krásný, doufám, že příští rok bude znovu tady spolu se dívat. Tento ročník byl těžký, hodně těžký, hlavně my jsme se moc nescházeli, hráči opeři už mají lepší hráče, dávají si na nás pozor, takže to bylo těžké opravdu. No já myslím, že tenhle pohár je asi nejtěžší, takže asi jako na prvním místě si ocením, že fakt jsme ukázali, že umíme ten fotbal hrát. Nejlepším hráčem fotbalové interligy se stal František Musil, který letos vstřelil 8 branek. Letošní HMMC fotbalová liga nabízela také doplňkovou soutěž pro diváky v přesnosti střelby. Gratulujeme týmu Paint Commando k titulu. Už teď se můžete těšit na následující sezónu 2017.